Už je tady poschodák. Kurva, to je parní, teda, to. Dobré, hoši, nastupujeme, pojďte. Ty. Pagášu, máš vole. Francku, jestli pojedeš, tak se dom nevracaj. No slyšíš, jsi slíbil nasekat dřevo. Vidulo, stekaj dobrotu, tady máš smetanu, víc, pojď, jdem. Paušu. Na stůl, řekli z nebezba. Na cestu. To je úspěch na jednu. Ještě se udělat porvu. Jak se nadřu, musím udělat trošku radosti, ne? Zapni tu televizu, jeď. Radost! Rychlo jeď, no. Jejte se teď na 120, ne na 120, běž, na 120. Aj pivo. Pivoáru. Chlapi, neblbněte, to jsou speciality. Přines to a nevyptávaj se. Oni jsou hňupí. Chlapi, nedělajte ze sebe křupany. Mohl bych mít ty kaviárové tousty? Samozřejmě, pane. To je vůl. Kaviárový tousty.